existují různé způsoby, jak vyjádřit přímku v rovině, a protože v různých úlohách se můžete setkat s různým zadáním přímky, nebo po vás chcou, aby výsledná přímka, na kterou máte přijít, jste vyjádřili třeba v obecnou rovnici nebo parametricky, tak je dobré být obeznámen se všemi typy, jak přímku vyjádřit, nebo se všemi způsoby a vědět o co v nich vlastně jde. Takže se vezmeme nějaké dva body a zkusíme jimi přímku proložit a podívat se, jak různě ji můžeme vyjádřit. První bod, který nazveme A, bude mít souřadnice 1 a 4, xová souřadnice 1, y je 4, a bod B bude mít souřadnice 3 méně 2. A když si určitě si tu situaci načrtneme, pak bude všechno velice jasné. Takže máme xovou osu a y osu. Tady několik dílků, takže potřebujeme 4 na kladné polose y. 1, 2, 3, 4. A minus 2 do záporu. A budeme potřebovat 3 dílky do 3 jednotky na kladné polose x. No a můžeme zakreslit už naše body. Bod A má souřadnice 1, 4. Leží někde tady. To je bod A. A bod B má souřadnice 1, 2, 3 a méně 2. Takže tady máme bod B. Teď mi zkusím proložit přímku, což nebude úplně jednoduchý úkol, ale mohla vypadat nějak takto. No to nevypadá moc jako přímka, zkusíme ještě jednou. To je moc lepší. Nebo aspoň na trochu. Takže tady máme přímku AB, tady ta oranžová. No a teď, jak je ta přímka charakterizována? Nejpoužívanější charakteristikou je směrový vektor. Směrový vektor sám o sobě tedy nevypovídá ještě konkrétně, která je to přímka, ale je to důležitá vlastnost. A co to tedy je směrový vektor? Je to, jak už nás napovídá, nějaký vektor, který udává směr, tedy který říká, že když třeba máme nějaký bod na té přímce, třeba tady bod A, tak když se posuneme o ten vektor, tak znova dostaneme bod zase, který leží na naší přímce. A když se zase posuneme o ten vektor, tak zase dostaneme bod, který leží na té přímce. Nebo se můžeme posunout o nějaký násobek toho vektoru. Můžeme se posunout třeba o jednu polovinu. A zase dostaneme bod, který leží na té přímce. A důležité je si uvědomit, že ten směrový vektor může být vyjádřen nekonečně mnoho způsoby. Právě všechny tady ty vektory, co mám zakreslené, i ten menší, ten větší, ty oba dva by mohly být směrovými vektory. A úplně nejčastěji se používá vektor B méně A. Čili když tady zakreslíme vektor AB, ten samozřejmě bude úplně nejjednodušší zjistit, jako směrový vektor, když použijeme vektor AB, protože jednoduše od B odečteme A. To znamená, když od B odečteme A, to říkáme tak obecně, ale vlastně to znamená, že to uděláme pro x i y souřadnici a dostaneme, že když se podíváme na rozdíl x hodnot, tak tady vidíte, že to jsou dvě. A když se podíváme na rozdíl y hodnot, tak to je 6, ono je důležitý i ten směr. Když jsme se vlastně posunuli na x ose o 2, čili na x ose jsme se posunuli o 2, tak na y ose z bodu A do bodu B jsme se posunuli o minus 6, čili tam je záporný přírůstek, vlastně, když tak řekneme. Čili to pak vyjadřuje i právě náš vektor, když máme B méně A, tak když se podíváme na ty body, můžeme jednoduše samozřejmě 3 méně 1, aby jsme dostali xovou, to je právě 2, a ypsilonovou méně 2, méně 4, méně 6. Takže to je náš směrový vektor. No a to je právě to, co jsme tady viděli na tom obrázku. Když jsme se o 2 posunuli na xové ose, tak na ypsilonové jsme se posunuli o minus 6. Takže to je směrový vektor. Směrový vektor udává tedy směr, kterým ta přímka vlastně se ubírá. No ale jak jsme na začátku vedli, nestačí směrový vektor, aby jsme měli přímku, protože třeba kterákoliv vlastně rovnoběžka, třeba taková to nějaká přímka, by zase měla stejný směrový vektor. Takže potřebujeme ještě nějaký bod na té přímce, třeba tady ten bod A.
A obecně, když si to parametrické vyjádření vezmeme, že tady chceme nějaký bod x, který leží na oné přímce, třeba tady máme nějaký bod x, tak ho dostaneme tak, že vyjdeme z bodu A a přičteme k němu ten parametr t nebo nějaký jeho reálný násobek. Přičteme k němu parametr t, přičteme k němu, pardon, přičteme k němu ten směrový vektor nebo jeho nějaký násobek. Tady směrový vektor jsme tady značili jako u, ale můžeme právě nemusí, když by t bylo 1, čili přičetli bychom k bodu A, bychom přičetli prostě jenom ten směrový vektor, tak bychom se dostali do bodu B. A když to t bude třeba 1/2, tak se dostaneme tady do toho bodu x asi přibližně. A když bude třeba 1/4, dostaneme se někam sem. Takže t může být libovolné reálné číslo. No a to je obecně zadané, ale my většinou chceme konkrétně, jak se dostaneme x z hranici toho bodu a y z hranici toho bodu. A tady pozor, kdy máme velké x, značí nějaký bod obecně v rovině, zatímco x, y jsou už souřadnice toho bodu. Takže tady je velké x, tady malé x, tak aby se to nepletlo. No a co je důležité, je tedy vědět, že potřebujeme ten bod. Takže máme bod, my jsme si vybrali bod 1/4, mohli jsme si vybrat bod B klidně, vůbec by to nevadilo. Mohli bychom si vybrat třeba střed A, B, úplně libovolný bod, o kterém můžeme si to utvrdit, že leží na té přímce. Takže máme 1/4 a teď k němu připočteme tady ty, jak jsme řekli, x máme, že se posuneme o 2 a na y složce se posuneme, na y složce se posuneme o minus 6. Takže máme plus 2 a minus 6 a samozřejmě libovolný reálný násobek, čili krát t. A to už by bylo naše parametrické vyjádření hotovo. Parametrické vyjádření přímky. No a tady je důležité asi ještě uvědomit to, že ten směrový vektor, a to už jsme asi řekli, že ho můžeme vynásobit libovolným koeficientem kromě nuly, takže třeba tady, kdybychom ho vynásobili 1/2, tak bychom si to zjednodušili na vektor 1-3, což je právě přibližně ten x méně a, co tady mám, ten, co byl původně modrý, teď už to není moc vidět. Tady tento vektor je přibližně poloviční, takže to by byl vektor 1-3. A tady by se pak změnilo, tady by místo dvojky byla jednička, místo minus 6 by byla méně trojka. A to je tedy parametrické vyjádření. A teď už se posuneme trochu dál, a to na takzvaný směrnicový tvar. A směrnicový tvar proto, že k němu potřebujeme takzvanou směrnici. Směrnice udává vlastně něco podobného co právě směrový vektor, ale trochu jiným způsobem. Směrový vektor jsou nějaké dvě hodnoty, ale všimněte si, že se vlastně jedná jenom o jakoby jednu neznámou, protože mohli jsme to vynásobit jakýmkoliv číslem, takže máme jako kdyby, je to jako kdyby jenom jedna, jako kdyby jenom jde o ten poměr, který je mezi přírůstkem y, můžeme delta y třeba, a přírůstkem x. Takže jde o jejich poměr. A právě ten poměr se označuje jako směrnice, někdy se značí k, to je směrnice přímky, směrnice. A vypočítáme ji tedy jako přírůstek y, to znamená, o kolik se posuneme na y ose, lomeno přírůstek na x. To znamená, když to vezmeme, jako kdyby, že to vydělíme počtem dílků, laicky řečeno počtem dílků, o které jsme se posunuli na x ose, a dostaneme tedy, když dostaneme, já nevím, příklad dostaneme 2, tak to znamená, že jsme se posunuli, že když se na x ose posuneme o jeden dílek, tak na y ose o 2 dílky. A tady konkrétně vidíme z našeho obrázku, my jsme se posunuli o 2 na xové, no a na yové, říkám 2, ale píšu minus 6, takže jsme se posunuli o 2, a na yové o minus 6, takže směrnice by byla minus 3.
No a nebo bychom to mohli zjistit také, když už bychom měli ten vektor náš, můžeme použít tento nebo tento. Když dáme tedy do poměru, máme delta, když dáme U2 lomeno U1, což je vlastně to též, protože když spojáte tady na ten náš vektor B a AB, tedy AB, tak ten zase říká, že tím svým vyjádřením 2 minus 6, tím říká, že když se na x posuneme o 2, na y je o minus 6. Takže zase U2 lomeno U1 je minus 6, to je U2, lomeno U1 je 2, a zase dostáváme po zkrácení, to je rovno minus 3. Takže takto snadno U2 lomeno U1 můžeme zjistit směrnici. A směrnicový tvar je takový ten tvar, který známe třeba z funkcí. Trochu posuneme. Je to y se rovná k krát x plus nějaké q. No a k je právě ta naše směrnice. A teď ještě bychom potřebovali vypočítat to q. A to můžeme třeba tak, že tam dosadíme ještě jeden bod a vyjde nám vyjádří, zjistíme to q. Ale trochu jednodušší způsob, pokud známe dva body, je uvažovat takto. Když máme tento tvar, tak můžeme tím, že vynásobíme celou rovnici delta x, tak dostaneme delta x krát k se rovná delta y, což můžeme zapsat také jako delta x a delta y můžeme zapsat jako rozdíl. Rozdíl, jako když máme ty dva body právě, tak delta x bylo právě nějaké třeba x1 méně x0 krátká se rovná a y zase by bylo y1 méně y0, kde právě x0 a y0 by byl jeden souřadnice jednoho bodu, x1 y1 druhého bodu. No a my tedy chceme tak to bychom, to je jako kdyby obecné, nebo když bychom tam mohli dostat nějaký bod a zjistit třeba tu směrnici. No ale my víme už, jak tu směrnici vypočítat, takže nás by spíše zajímala ta rovnice. Takže to uděláme tak, že tady to x si necháme jako obecné, tady to y si necháme jako obecné, to jedničku teďka zasklíme, a za x0 a y0 dosadíme nějaký bod a za k dosadíme naši směrnici, kterou vypočítáme jako u2 lomeno u1. Takže dostáváme tvar x méně a teď tady dosadíme právě nějaké x0, což v našem případě by mohla být třeba tady ta jednička, krát, musíme to vynásobit tou směrnicí, kterou víme, že můžeme počítat jako u2 lomeno u1, a v našem případě to byla minus 3, což zjistíme snadno, když si právě spočteme. Musíme si spočíst napřed ten směrový vektor, zjistíme, když odečteme od B Ačko, zjistíme, že to je 1 méně 3, méně 3 lomeno 1 je méně 3 zase, čili získat směrnici k není žádný problém. No a to je ta levá strana, tady ta levá strana, a teď jdeme na pravou stranu, tam máme y a méně nějaké y0. A y0 to je y0 souřadnice toho bodu, který jsme použili. V našem případě čtverka. Tak. A možná určitě lepší bude právě se pohybovat v té konkrétní rovině než té obecné, takže máme x méně 1 a krát směrnice, což je méně 3 v našem případě, se rovná y minus y0, což je 4. No a teď, když přičteme čtverku na druhou stranu, tak už osamostatníme y. Y se rovná x minus 1 krát méně 3 plus 4. Můžeme roznásobit závorku, máme méně 3x. Méně 1 krát méně 3 je plus 3. A vidím, že píšu zase něco jiného. Máme tady méně 3x a tady máme méně 1 krát méně 3 je plus 3 a plus 4. Takže y se rovná méně 3x plus 7. A to je směrnicový tvar. Směrnicový
směrnicový tvar rovnice přímky. A ještě jednou, můžeme, když se podíváme na ten obrázek, tak vidíme, že směrnice nám tedy zase udává, jak moc se posouváme, nebo jakým směrem se přímka ubírá. Když je záporné, tak víme, že přímka klesá, máme minus 3. To znamená, že když jsme se posunuli o jeden dílek, tak jsme se posunuli o 3 dílky dolů. To je tady zase ten bod X, na který jsem několikrát odkazoval. My jsme se posunuli o 1 na Xové ose a o 3 na Yové ose. A když jsme se posunuli o 2 na Xové ose, posunuli jsme se o minus 6 na Yové ose, dostali jsme se do bodu B. Tak. To je tedy směrnicový tvar. A velice používaná je také takzvaná obecná rovnice přímky. A tu získáme prostě tak, že všechny hodnoty, co máme ve směrnicovém tvaru, vlastně přehrneme na jednu stranu a bude to tak rovno nule. Čili z tohoto tvaru, když přičtu 3x k obou stranám, dostáváme 3x plus y a odečtu 7 od obou stran, takže méně 7 se rovná 0. 3x plus y méně 7 se rovná 0 je obecná rovnice přímky. A všimněte si jedné důležité věci. Tady ten koeficient a tady koeficient, který je jednička, je takzvaný, když dáme jako kdyby x a y složku vektoru 3, 1, tak je to takzvaný normálový vektor. Normálový vektor. A to je vektor, který je kolmý k tomu směrovému. Takže zase se podíváme na to, co jsme vypočítali výše. Směrový vektor. A já to udělám takhle. Máme tady vektor 1 méně 3. 1 méně 3 jsme zjistili, že je směrový. Takže já to opíšu níže. Tady jsme měli směrový vektor. Jsme počítali, že 1 méně 3. To byl směrový vektor. Směrový vektor. No a normálový a směrový vektor jsou na sebe kolmé. A co platí o kolmých vektorech? Že jejich skalární součin je roven nule. A to si můžeme velice snadno ověřit. Máme skalární součin, vypočteme takže vždycky vynásobíme ty argumenty, takže tady máme 1 a méně 3. Méně 3 jsou tedy jednotlivé souřadnice toho směrového vektoru a 3 méně 3 a 1 krát 3 a krát 1 jsou souřadnice normálového vektoru. No a tyto dvě složky sečteme. Dostáváme samozřejmě, tady vidíte, ty hodnoty jsou vlastně prohozené a jednou tady máme navíc minusko a to je důležité. Takže tady dostáváme 3, méně 3 a to je rovno 0. A tím tady vlastně jsme dokázali, že ty vektory jsou opravdu na své kolmé. Tak, když se zase podíváme na ten náš obrázek, směrový vektor by mohl být nějaký takovýto. Důležité je, že kolmý na naši přímku, na ten směrový vektor. Ale zase je potřeba se uvědomit, že směrový vektor můžeme vyjádřit nekonečně mnoho způsoby, protože zase můžeme vynásobit třeba dvojkou, dostaneme takovýto vektor, no to bylo spíš tak 2,5, nebo minus jedničkou, dostaneme takovýto vektor. Takže když třeba by nám tady vyšlo něco škaredého, tak není nic složitější, třeba nějaké zlomky, tak není nic jednoduššího, než celý vektor vynásobit nějakým číslem. Tím jmenovatelem nejspíš nebo tak. No a My jsme tady při zjišťování obecné rovnice přímky vycházeli už ze zjištěného směrnicového tvaru, ale lze postupovat přímo. Takže jak bychom postupovali přímo? Tak. Nejdříve, ať vidíme to, co jsme tady měli, ať to pak můžeme porovnat. Nejdříve získáme ten směrový vektor. Směrový vektor. Získáme, takže ty dva body od sebe odečteme, b méně a my dostaneme 1 méně 3 jsme dostali,
No, my jsme dostali 2 méně 6 a mohli jsme to vynásobit jednou polovinu, dostali bychom 1 méně 3. No a to je ten směrový vektor. A pak chceme normálový vektor. Normálový vektor. Potřebujeme tedy, aby jejich skalární součin, aby skalární součin směrového a normálového vektoru byl 0. Takže tak, jak jsme tady na to přišli, potřebujeme ty souřadnice prohodit. Takže to bychom dostali méně 3 a 1. A jeden z nich vynásobit minus jedničkou. No, nejlépe vynásobit minus jedničkou ten záporný, takže dostaneme plus 3. Mohli bychom opačně, mohli bychom samozřejmě 1, minus 1 a méně 3. Zase by to byl normální vektor. Ale 3, 1 je trochu hezčí, takže plus 3, plus 1. Takže máme normální vektor 3, 1. A když máme právě rovnici přímky obecnou, tak AB, to je ten náš směrový vektor. To se rovná AB, tedy nesměrový, normálový, omlouvám se, normálový vektor. Takže dosadíme 3x plus y plus c a rovnou 0, samozřejmě, rovnou 0. No a teď ale nás zajímá ještě to c, takže dosadíme ten jeden bod. A jestli si pamatujete, my jsme měli bod a 1, 4 třeba. Takže když dosadíme za x jedničku, tak 3x bude 3. Za y čtverku, tak budeme 4. A c musí být minus 7. C se rovná méně 4, méně 3, méně 7. Takže už můžeme naši rovnici přepsat jako 3x plus y méně 7 se rovná 0. A podívejte se, že jsme neudělali nikde žádnou numerickou chybu. Vyšlo nám to stejně, jako když jsme vyjadřovali z toho směrnicového tvaru už 3x plus y méně 7. 3x plus y méně 7. Takže to naštěstí sedí. No a toto byla obecná rovnice přímky. Takže už známe obecnou rovnici přímky. To máme několik x plus několik y plus nějaká konstanta je rovno 0. Známe směrnicový tvar, to je to též, akorát y vyjádřené na jedné straně a všechno ostatní na druhé straně. A pak jsme se zabývali parametrické vyjádření. A ještě existuje jeden speciální tvar, který mu se říká úsekový. Úsekový tvar je dobrý, když máme body, které leží na osách. Máme jeden bod, který leží na xové ose a jeden bod na yové. Třeba bychom měli bychom bod 2, 0, 2, 0 a 0, 3. Tady máme bod 0, 3. A chtěli bychom získat přímku, kterou získáme, když proložíme těmito dvěma body. No, jo, která je dána těmito dvěmi body. Tak, úsekový tvar, teda úsekový tvar rovnice, ano, má tvar x lomeno p plus y lomeno q se rovná 1. A za p a q dosadíme právě tyto hodnoty. Tady dosadíme za p a tady za q, čili x lomeno 2 plus y lomeno 3 se rovná 1. Čili je to, když obecně máme body p 0 a 0 q, tak můžeme z těchto důvodů snadno získat úsekový tvar. A z toho pak můžeme samozřejmě snadno získat další, když vynásobíme šestkou třeba, tak dostaneme 3x plus 2y se rovná 6. A obecný tvar dostaneme, když 3 odečteme od obou stran rovnice méně 6, odečteme 6. Když si vyjádříme y, dostaneme tvar směrnicový, ale tomu tvaru se říká úsekový a hodí se tedy v tom, že z něho jsou viděty. Tímto směrem můžeme postupovat, že když máme ten směrnicový tvar, vidíme hnedka průsečíky, přímky s osami xy a naopak, když máme dva body, které leží na osách, tak můžeme snadno zkonstruovat ten úsekový tvar. Takže proto se hodí. A ještě proč tady tohleto platí, to bychom určitě měli zmínit. Když se dosadíte bod P0, tak co dostanete? Za x dosadíme P a za y 0, tak nám tenhle ten člen vypadne 0 lomeno q je 0. A p lomeno p je samozřejmě 1, takže vidíte, že to sedí. A opačně, kdybychom dosadili 0 a q, tak bychom dostali 0 lomeno p
plus q lomeno q, a to je samozřejmě zase, tady máme nulu, a q lomeno q je zase 1. Takže z toho to vyplývá. No a zkusme ještě ten úsekový tvar možná zjistit pro tu naši rovnici, neboli jak bychom zjistili úsekový tvar, když máme body, které nejsou právě na těch osách. My jsme byli body 1, 4, pokud se ještě pamatujete, a 2, méně 3. Jak teďka vykonstruovat úsekový tvar? No asi nejjednodušší způsob je napřed zjistit některé z těch předchozích vyjádření. A je celkem jedno které. Ono asi nejjednodušší, když máte dva body, je to parametrické, protože vektor získáte jako b méně a, už jsme to tady měli, takže b méně a ten bod b tedy nebyl 2 méně 3, on byl vlastně 3 méně 2. 3 méně 2. Takže b méně a 3 méně 1 máme 2 a méně 2 méně 4 je méně 6. Takže můžeme zjednodušit na 1 méně 3. Už jsme to tady dělali, ale opakování matka moudrosti. Když chceme tvar parametrický, tak se vezme jeden bod, 1, 4. A náš směrový vektor, takže plus t a méně 3t. No, a teďka tedy chceme úsekový tvar. A na úsekový tvar potřebujeme zjistit ty body, které mají jakoby tu jednu nulu tam. Které, jako jedna z rovnic je 0, p0 a 0q. Takže si dosadíme vždycky. Když si dosadíme za x0, tak z první rovnice dostáváme, že 0 se rovná 1 plus t, takže t se rovná méně 1. To dosadíme do druhé rovnice a dostaneme, že y se rovná 4 a plus 3 je 7. 4 plus 3 je 7. No a tak máme už ten první bod, že když bude x0, to tady, tak y bude 7. Tak, to je jeden bod. No a když bude y0, dosadíme do druhé rovnice, 0 se rovná 4 méně 3t, takže vyjádříme se zase t, takže když převedeme, možná tady napíšu to pod to ještě, když 3t se rovná 4, tak t se rovná 4 třetiny, t se rovná 4 třetiny, no a dosadíme do rovnice pro x, tak x se rovná 1 plus 4 třetiny, což je 7 třetin. Takže 7 třetin. A tak máme druhý bod, takže místo p tady můžeme psát 7 třetin. No a když už máme ony dva body, tak už můžeme sestavit podle klasického vzoru ten úsekový tvar. X lomeno p, to je 7 třetin, plus y lomeno q, to je 7, se rovná 1. No a tady můžeme samozřejmě ještě upravit, pokud nechcete mít zlomek vyjmenovateli, tak můžete psát 3x lomeno 7 plus y lomeno 7 se rovná 1. A tady ale z tohoto tvaru je trochu lépe vidět právě, že ty body, právě ty body, které body přímky, které leží na osách, jsou 7 třetin 0 a 0,7. Protože když si třeba dosadíte 0,7, tak zase tenhle ten člen vám vypadne a 7 lomeno 7 je opravdu 1. Takže toto byl úsekový tvar rovnice přímky a tím už jsme tedy dočerpali všechny ty, se kterými se snad setkáte. Ten úsekový tvar je asi nejméně běžný, ale s parametrickým vyjádřením, které jsme probrali jako úplně první, s obecnou rovnicí přímky i s úsekovým, s směrnicovým tvarem se setkáte velice často.